Převržený kamion z kuřaty dnes časně ráno zcela ochromil dálnici D1 ve směru na Brno. Několik tisíc kuřat zmateně běhalo po dálnici a ty pak museli odchytávat přivolaní hasiči. Pohybem ku zdraví, tak tímto heslem by se měli řídit pracovníci jedné z krajských hygienických stanic. Každé ráno jim to připomíná cedulka, která je vybízí k tomu, aby nejezdili výtahem, ale chodili po schodech. Naši kolegové se na místo vydali a zjistili, jestli to skutečně dodržují. Česko má za sebou nejchladnější noc roku. V osadě Jízerka v Jízerských horách naměřili téměř -26 stupňů Celsia. Jaká noc vás čeká dnes? Nejen to se teď dozvíte v našem počasí.